dámy a pánové, jsem nesmírně rád, že vás vidím. Je to velmi příjemné po takové dlouhé době se setkat zde v dopravní hale a v tom množství, ve kterém jste přišli, takže vítejte, nesmírně si toho vážím, mám z toho obrovskou radost. Potkávají se dva světy, svět astronomie, svět země měřičství. Ten svět astronomie je mi cizí, vždycky jsem s respektem k němu vzhlížel, aniž bych přesně úplně dokázal rozpoznat, co kdo v něm odehrává, ale logicky člověk k tomu má velkou pokoru. Ten svět zeměměřický, po podivu, pro mě nebyl úplně vzdálený. Byla to věc, která mě nadchla už jako študáka, protože jsem studoval stavební fakultu, předtím ještě střední stavební průmyslovku a s geodezí jsme se potkávali. Rád bych vás přivítal na vernisáži naší výstavy Jak se měří svět, aneb astronomické a zeměměřické přístroje. Člověk od nepaměti měřil, zkoumal svůj svět, zkoumal hvězdy nad sebou. Bylo to životně důležité, potřeboval znát, kde žije, kde má loviště, kde je nejbližší řeka, jak spočítat datum, určit kalendář, orientovat se prostě jednoduše orientovat se v čase a v prostoru.